Recept na dlouhověkost? Neznám. A na to hudební už vůbec ne. Nehrajeme biohudbu na biokytary. Nežijeme střídně hudebně ani lidsky. A přesto jsme došli až sem. Dva kluci z jedné ulice, jedné vesnice. Velká porce přátelství, tolerance a lásky k hudbě a k životu. Nehledejte rozdíl mezi námi a Rolling Stones. Pokud se totiž dohrajete až sem, stáváte se automaticky hudebně nesmrtelným. Nebyli jsme slavní a nebudeme. A přesto jsme na sebe pyšní. Z naší hudební cesty, kterou jsme si tenkrát zvolili, jsme totiž neuhnuli ani o krok. Děkujeme vám, že se necháváte bavit naší hudbou již třetí dekádu. Vaše DUB Music.